Bye.
to jsou štrhů od svazu. Rusko už je jednotné. Hordovský ke Kavkazu.
vstup a nástup, dveře se zavírají. Panice malostranská nadpaná jak prasky, sociálové zhánějí místo k sednutí. Uhání dneska domů celý vlak, bezdomovci ti čekají na zázrak. Náhle objevil se ve společnosti špatně, ti bezdomovci, co jsou tu spoustu let. Hledíš, jak kdybys je nikdy neviděl, možná ze spánku byl znáhle probuzen. Stanice malostranská nadpaná je v prasnutí, sociále zhánějí místo v sednutí. Uhání dneska domů celý vlak, bezdomovci ti čekají na zázrak. Ve společnosti špatný je, ti bezdomovci, co jsou tu spoustu let. Hledíš, jak kdybys je nikdy neviděl, možná ze spánku byl znáhle probuzen.